Takže Salim Hebouse, Salime, dneska pro nás strašně důležitá výhra, ale bylo to teda utkání nervózní hodně pro nás, protože jsme prohrávali v poločase 1-0 a otáčeli jsme to. Takže tvůj pohled na zápas z první půlí si asi spokojen být nemohl. No, první půlku to bylo strašný. Z mýho pohledu i z Jardovýho to bylo odevzdané utkání, který bylo zralý na to, že vlastně žádný bod neuděláme. Po poločase jsme si něco řekli, trošku důraznějíc, že to zmíníme. Myslím si, že to bylo vidět druhou půlku, že ten přístup hráčů byl naprosto diametrálně odlišný od toho prvního poločasu. Spokojeno se třema bodama, protože soupeř přijel posílený některými hráči z A týmu. Bylo to znát na tom hřišti, ta kvalita těch hráčů je někde jinde, ale ta bojovnost a splnění určitých pokynů slavili dneska úspěch a my jsme za to rádi. Jak je možný, že v prvním poločase tým předvede takovýhle výkon? Nevím, no já myslím, že to bylo hlavně hned tím začátkem, že jo, tam hned měli golovou šanci hned vlastně v desáté vteřině utkání a vůbec jsme nějakým způsobem nenastartovali nikdo, tam nebyla tam bojovnost, nebyl tam nějaký smysl pro kolektivní výkon, tam v jeden moment, každý hráči si prostě běhli na postech, kde vůbec hrát neměli, nemělo to vůbec nic. První poločas naprosto jeden z nejhorších výkonů, co jsem viděl. Viděl jsem to velmi dobře, protože jsem se na to koukal v nadhledu, ještě jsem to viděl teda. Byl to taková novinka naše, jsem chtěl vidět naše mužstvo, protože mi vrtalo hlavou, kde děláme ty chyby a teď viděl jsem to, byl jsem rád, že jsem to viděl takhle, takže jsme si mohli něco k tomu říct druhý poločas a bylo to dobrý a jsme za to rádi, no. Co bylo v poločase? Je to na kameru? Ne. ne, co je v kabině, tak to si upečeme a myslím, že nemusíme nic vynášet. A myslím, že druhý poločas, myslím, že pro fanoušky byl, hlavně pro fanoušky naše, byl určitě potěšující. Škoda, že ještě Dany to nepotvrdil tím třetím gólem, ale stejně jako klukům poděkoval za ten druhý poločas, za první není za co děkovat. Ono, kdybychom dneska ty body nezískali, tak asi byl ouha pro nás. No, myslím, že ta tabulka, všichni víme, jak na tom jsme, byla tam trošku mezírka. Nevíme, jak to bude vypadat, že ty divize, je to taková nepřehledná situace. A já myslím, že my máme tým na to, aby jsme byli v jiných vodách, než se pohybujeme. Ale samozřejmě ten druhý poločas byl pro nás strašně důležitý. Takže na závěr teda pochvala pro kluky i potom první půli, nakonec že jsme to otočili, takže pochvala bude. Pochválil jsem je za ten druhých 45 minut, za ten přístup, za to, že to splnili, to, co jsme si řekli. No a je to takový memento do budoucna, aby jsme prostě neopakovali, že příště už by se nám to nemuselo vyplatit, protože tam kdyby zvýšil soupeř na 2-0, už by to s tímhle tím soupeřem bylo hodně těžký. Ještě poslední otázka, zajímavost, Tomáš Poláček třídí penalta ve dvou zápasech, nebyl tam respekt ho tam poslat znova, po té, co kopal dvě minulém kole? Já myslím, že Tomáš má něco odkopáno a že prostě má takovou kopací techniku a takovou důvěru v ty penalty, že já jsem neměl vůbec sebe menší sraž, že by nedal. Samozřejmě i Messi občas nedá, ale já Poláčku věřím. Tenere, děkujeme. Díky.